hrušky a guláše. To je zkrátka kombinace, která k sobě obzvlášť na podzim neodmyslitelně patří. Že vám to nedává smysl? Hned to objasním. První podzimní měsíc totiž v hruškách u Břeclavi tradičně patří dobrému jídlu, a to konkrétně gulášům. Zdejší guláška se může pochlubit výbornými recepty, komorní atmosférou a dobrou zábavou. Guláše se hodnotí dvěma způsobama. Hodnotí to odborná porota, jo, která se skládá z významných sponzorů tady té akce a z kuchařů. A letos jsme zavedli druhý způsob, a to, že to hodnotí ty žetonky, že si lidi koupí, a hodnotí ještě jako lidi, protože jsme dostali od sponzorů dosti štědrý dary, dali jsme hodně sponzorů, takže tím pádem máme i hodnotné ceny, podmínky neklademe, jde nám o to, aby se v kotle uvařil prostě guláš, jo, a ten guláš se ohodnotí, oni se domluví prostě na ceně, to už se stalo všechno, toto jako je dobrý, že když je v hruškách guláška, tak lidi doma ani nevaří prostě dondola guláš, takže je to fajn akce. No. A dneska je tady takové zpestření. Jsme měli kolo s opačným řízením, no tak prostě jsem ho oprášil. No a kdo to ujede, vlastně 15 metrů s tím kolem na opačné řízení, takže dostane litr slivovice, ale bohužel ještě se to nikomu nepodařilo. Jako já znám jednoho člověka, který na tým umí jezdit, jako, ale ten tady není, jo, takže jako prostě jeden jediný člověk jsem viděl, který na tým umí jezdit. Do vaření se v posledních letech zapojí spíše místní, a tak se hrušecký guláš kap může pochlubit opravdu domáckou atmosférou. A na čemže si tu mohou gurmáni pochutnat? Vaříme hovězí guláš, jsme místní, jo, chodíme se každý rok. Co nám to tu líbí? Dobrá zábava, atmosféra, kamarádi, pivečko, všecko. Co k tomu patří ke gulášu? Pocházíme z hrušek a máme hovězí guláš. A nazýváme se Choboti. A máte nějaký speciální tajný recept na guláš? No, ten máme, ale ten vám neřekneme. Jako. No. To je jasný. A máte ho dost připraveného pro dnešní zájemce? Máme asi 25 litrů. No. Jak byste za mužácký sbor tady tuto akci zhodnotil? Tak my se ji účastníme po třetí, jako mužáci. A protože jsme tady opět, tak se nám velice líbí a doufáme v dobré umístění. A už jste se umístili někdy na vrcholku žebříčku? Právě loni jsme získali první místo. A co letos vaříte? Jaký guláš? Máme vepřový guláš se svým speciálním mixem koření. A připravili jste si ho dost pro dnešní zájemce? To uvidíme, jaký bude zájem, ale vždycky ho bylo málo. Do přípravy guláše se každoročně zapojuje také vedení obce a ani letos tomu nebylo jinak. Obec se účastní pravidelně, letos vaříme kančí guláš, jelikož teda jsme úspěšní, co se týká výzdoby stánku, ale doufáme, že letos zabodujeme a to první místo konečně obsadíme. Vaříme podle chuti a s láskou a prostě tak, aby jsme se zavděčili všem a aby nám to chutnalo. Hlavně jsme se přišli pobavit, to je důležité. Jo, že za ten kolo, či nejdeš? Ahoj.